Jak vidíte, tak i s traktorem, který je na LPG, lze udělat krásnou trasu, krásnou jízdu. Takže troupáci na příkop, vypadá to, že jo, vidíme, jak to dopadne. Vší rychlostí se vrhá do bláta, až to lítá ven a je tam. Bláto, voda syčí, lítá to. Konečně všichni ty, co jsem upozorňoval, aby tam se nepřibližovali, je to vytrestá, protože je to nahodí blátem. Měl problém, ale se převrátil. Ale měl co dělat a vyhrál. Vyhrál Takže číslo 6 už je venku, takže prolítne bleskovým tempem slalom. Snad bez dalších problémů, takže už mám před sebou poslední zatáčku.